Ahoj Maxi Typáci, máme tady rozhodující boje na mistrovství světa v hokeji. Naši se utkají s Ruskem, jsou tam další zajímavé čtvrtfinálové dvojice. Tady se rozděluje ten úspěšný tým od neúspěšného. My jsme ze třetího fleku šli na Rusáky, nemuseli jsme se stěhovat díky tomu, že Němci zůstávají v Kolíně. A to je trošku výhoda, na druhou stranu Rusko je tam s neuvěřitelným týmem a i když se Mozjakin zranil, tak stejně je to výběr, který má strašně moc hvězd. Naši v tomhle trochu pokulhávají, i když po dlouhé době na mistrovství světa opravdu velmi silný výběr a v tomhletom rozhodujícím zápase jim věřím. Dostali samozřejmě velmi těžkého soupeře, ale já věřím tomu, že přes Rusko přelezou. Myslím si, že to bude v základní hrací době remíza a že ze čtvrtfinále postoupí naši a půjdou zřejmě na Ameriku, Kanadu a Švédsko. To jsou pro mě respektive favorité těch čtvrtfinálových duelů. To znamená semifinálové dvojice, já vidím Kanada, Amerika, Česko a Švédsko. A celkový vítěz naši. Naši.